Vážený prítomný, mal som mať mikrofón, ale ja som že vraj hlasná truba, tak budem hovoriť nahlas. Vítajte na Veľkom poli. Pri príležitosti 80. výročia Slovenského národného povstania sme sa rozhodli, že dnes zapálime vatru zvrchovanosti, ktorá nám pripomenie, čo sa udialo pred 80. rokmi. A ja nebudem okolo toho ďalej nič rozprávať, pretože všetci viete, o čom to je a ako to všetko bolo a tak ďalej. Ja vám chcem len popriať, keď ste už tu. Dobre sa tu cítite. Som hrdý na všetkých, ktorí ste tu, pretože Veľké pole je malá obec, ale s veľkým srdcom. Ešte raz vás úprimne všetkých vítam. Vítajte na Veľkom poli. Ako vždy, teda už druhý rok po sebe, nie ako vždy, pravíme jednu salvu na počesť 80. výročia a zapálime túto vatru a verím, že bude horeť do bieleho rána a že sa tu dobre zabavíte. Ja chcem ešte predtým všetkým poďakovať tým, ktorí boli ochotní pomôcť touto akciou. Veľmi pekne ďakujem vám všetkým, ktorí sme pre vás pripravili gulášik, občerstvenie, kukurička je tam pre deti, nech sa páči, nech sa to minie a v dobrom stade to odchádzajte a spomínajte. Ďakujem. No, ideme na to. Jasné, ja spravím takto. Dobre? Spravím takto. Ale to si ako vyšte. No sem musíte. Poprosím vás trošku ďalej musíte ísť. Ďalej. Musíte ísť trošku ďalej, dobre? Ideme na to. Poď, pýtaj mi. No poď, ideme. Dobre, poď, ideme. Poď, ďalej. To prebije, že ja to nezapálim. Ešte mi požičaj ten zapálim. Miško, vraciam ti to. On má oheň. Je fajčia. Hodina. Hodina pravda. Dolenejšie, tam. Dobre, hodí. Raz. Vrchnú stranu, lebo hinta nižšia by mohla skôr do hore. Dobre. Pôjde. Dobre. Teraz ti hore. Tam. Pôjde. A to tam prostor. To je nič mobil. Poprosím potlesk, ideme na to. Malo by to iť. Maxík, kde si Maxík? A ešte, že sa nám to podarilo, tak ešte jednu salvu dáme, dobre? Dobre. No poď.
Dokedy ťa budem čakať? Bože môj, veď vieš o tom, že celý rok čakáme na to, keď budeme strieľať a... Ty si tu nie. Ale to tam dá, ne? No Ujo tam dáva bušný prach, on to musí nabiť. Teraz to ešte tapneme, dobre? On vie, čo tam má dať. Tajné. No to ty zase už veľmi múdry. Ideme na to? No. Takže ideme na to! Takže ideme my ďalej a trošku to zrýchlíme, spestríme. Když jsem byl chlapec malej, tak metr nad zemí, házeli se farmáři tam u nás tří zemí. Mezníma můj táta do piva se dával a tu svojí nejmilejší hrál. Jo, táto, hej, já jim dám, můj táto byl farmářů král. Jo, táto, hej, já jim dám, můj táto byl farmářů král. Teď už jsem chlap jak hora, 600 palců pět, a už jsem prošel celý státy a netáhnu svět. Kdybych si ale v světě mohl ještě to vzát, tak slyším zase svýho tátu hrát. Jo, táto, hej, já jim dám, můj táto byl farmářů král. Jo, táto, hej, já jim dám, můj táto byl farmářů král. Ta písnička mě vedla mým celým životem, když jsem to toulal po kolejích a žebral za plotem. A když mě bylo nejhůř, tak přece jsem se smál, když jsem si vzpomněl, jak náš táta hrál. A hraj. Už je všechno dávno, táta je pod zemí, když je ale noc a měsíc, potom zdá se mi, jako by od hřbitova tam tátu dali spát. Zase jeho píseň slyšel hrát. Jo, táto, hej, já jim dám, můj táta byl farmářů král. Jo, táto, hej, já jim dám, můj táta byl farmářů král. Šlapeme ďalej, keď vidím, že už aj vatra šlape, tak ideme aj my, no už sa to krásne rozhára. Super, je sucho. Šlapej dál. Hej, Nandej, na sebe modrý džíny. Vlakovka, kopci je pomalej. Jeď dál, tak vedou těšíny. Ale naš
Všeho miesto se oživí, rýská drazeň, šlapej rád a tánik je všem čertů. Tohleto je miesto prokletý, a šej hráč, ten nerozumí žertů. A tak to neráno mohlo by být pro tebe to zlý. Hej, nandej, na sebe modrý džíny, pak houká v kopci je volaj. Tak stálej, ty to musáli hrýny. Hej, to má už je ráno a ten počí je týdej. Zlatej dál a zání to vše čertu. Tohle to je město prokletí. Našej hráč, ten nerozumí, že tu. A tak tohle ráno mohli by, pro tebe to zlý. Hej, nandej, na sebe modrý džíny, pak houká v kopci je pomalej. Jeď dál, kam povedou tě šíny, tak našeho městu se už tu víckrát vracejí. Šlapej dál a táník je všem čertů. Tohleto je město prokletý, a šeď práš, ten nerozumí, že tu. A tak tohle ráno mohla by dej, pro tebe to zlý. Když se válčil s jdem a zem šla do války a po nich místo bavlny, kde rostou láky, ve stínu slunce vidím živu vojáky, kde se tu válej hráje a hodnou skáni budu rádi. Hej ho, hej ho, ač chodíte do války, je lepší doma sedět a hlouskat u ráky. Hej ho, hej ho, ač chodíte do války, je lepší doma sedět a hlouskat u ráky. Duchovní sedí se nevolá, jen kjo, hej ho, ale v hustu krále leží, prej dál už nemohou. Pán plukovník se otočí a jdou mě do dálky a vidí s hlavnou armádu. A hlouská buráky, hej, jahu, hej ho, načkodíte do války. Je lepší doma sedět a hlouská buráky. Až tahle válka skončí, a jestli budem žít se milenky a ženy, pak budem políbit. A když se zjipte hrdino, co se mám za války, já flákal jsem se sklérem a louskal buráky. Hej ho, hej ho, nač chodíte do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. Hej ho, hej ho, nač chodíte do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. A louskat buráky, a louskat buráky. A dáme si báječnú ženskú pre všetky ženy aj chlapov. Ten lepší viek je pravda, ať vy si, jestli vám budú hát. Ja sem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy nemá zlost, když dlouho sem do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s tím nikdy hádat nemusel. Když si báješ to ženskou, vezme báječnej chlap. Tak mají báječnej život plnej, báječnej žít bez útra. Jen jen tak ty jen a po ty jen napole vypadl. Když si vážno ženskou, vezme vážnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kde přijdeš a kde jsi byl.
A ja nikdy nezapomnel, aby tvoje sliby vyplnil. A když vzpomíná, tak jen na to hezký, co nám život dal. Nezamaví příležitost, na co bych si taky těžoval. Ty báječnou ženskou, bez své báječnej chlap. Tak mají báječnej život plnej, báječnej bez úhrad. Zmejný jen tak si dí a popíjí šablé vypa. A s tím je jak pohádka s Oříškou královný map. Že si báječnou ženskou vzal jeden báječný chlap. Pojďme hru na tri. Raz, dva, tri. Ty si báječnou ženskou vezmej báječný chlap. Tak mají báječný život, ďakujeme pekne a ideme niekde si na nejaké lovecké výlety. S našim kamarátom Eugen Lovec Žen. Dobrou míru taktiku, tu má dávno falíku, zdravou ženu Wondola, čo šalancí Gelmonda. A na to žipel panice, když se dvoří najíce, někdy stáží gorlí, vynoří se z obilí. Je to Eugen Lovec, na svých zůstat bez čeře, jenom Eugen Lovec, na bondí a na tíže. Eugen Lovec, používá lidí sprej. On ti dává špendlíky, pruhom vaní podlásky a na nich nosí výstrosky. U ruce má ekonomicky a na nohou tenisky, sako, triko, motýlek, fantom dívčí postýlek. Je to Eugen Lovec, nesmí zůstat postřežen, jenom Eugen Lovec, na černý nebýžen. Yeah.
zdraví. Je to Elžen Lovečin a na svýhý hrůz tak nechce žít. Jenom Elžen Lovečin a já tom vědím zatížen. To je Elžen Lovečin, používá se vstupí. A je to Elžen Lovečin a na šáhu necíl. A pojďme se pozrieť do Texasu na tý růže. Ty tam stále ešte, tie koníky pijú tú vodu z potoka. Jedu vám takhle stezkou, dát koňům, že se vím. Tou potkám holku hezkou, děvce máš koně svým. Má kytku žlutej kvítů, nad růží, co já vím. Znám plno hezkej, ženskej cvětu, ale táhle hra je prý. To si tady už místo pro krásu, ať to je to co. Dej si víc, že kromě Texasu, tyhle růži nerostou. Ať máš poťať místo u pasu, a tu třeba budej stát. Když zubí růže Texasu, bude pořádný už rád. Je to řeku, žije v ranči, je sama státom tím. A hrozně ráda tančí, že zrovna nemá s tím. Tak já se klidně nabím, že půjdu se ní hrát. Že se nám třeba zabíjí, všichni to bude všát. Kdo si každý zmysl pro krásu a stolu nebo stolu. Dej si víc, že kromě Texasu tyhle růže rostou. Ať máš koťák nízkou pasu a si třeba zlodej stát. Ty lžubí růže Texasu budeš pořádný ukrát. Od těch hodí záro koní se pod ní vždycky pít. A žiju jenom pro ní a chtěl bych si jí vzít. Když si večer tančo letí a zpívám ti duchu, tak pořád v duchu hladím tu růži voňavou. Že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš koťák nízkou pasu a ty třeba zloděj stát. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš pořád.